Dobrý den, v první řadě přeju, nebo chci poděkovat za pozvání. A byl jsem osloven, zda bych se pokusil tady promluvit o problémech s mediální scénou v naší zemi. Promluvit na dané téma není věcí jednoduchou, jedná se však o téma pro mě celkem blízké, protože se snažím již více jak 12 let poukázat na to, jak se média, to zejména ta bulvární, chopila absolutní moci v naší zemi. Což je zjištění velmi neradostné, ba smutné. Ještě stále platí litera scripta manet, tedy to, co je psáno, to je také dáno. Zapomínáme však na jiné latinské úsloví, totiž, že litera non erubescit písmo si, nečervená, tedy papír snese vše. V přineseném významu to platí pro televizi, potažmo rozhlas. Čili to, co vyplodí média, zejména ta, která se honosí nálepkou tzv. Seriózní, je bráno jako fakt a na němž nelze nic změnit. A to bez ohledu na to, zda tvrzené odpovídá skutečnosti. Nezřídka občané takřka slepě opakují mediální nesmysly a přesně plní médii jim stanovený model chování. Troufám si říci, že přímo učebnicovým příkladem tohoto stavu je volba prezidenta České republiky, která má proběhnout v březnu příštího roku. Všichni jsme již nyní přesvědčeni o tom, že svým hlasem, který vzejde z našeho svobodného rozhodnutí, podpoříme nám nejbližšího kandidáta, aby v této volbě uspěl. Opak je bohužel pravdou. Média jsou už dávno rozhodnuta, kdo jim v honbě za tučným ziskem z rizika bude dělat nejmenší problém, a již dnes našim spoluobčanům doslova vymývají mozky, předstírají, že prosazují nejvhodnějšího kandidáta. Zapomínají však dodat, že nejvhodnějšího kandidáta pro média a jejich tučné zisky nikoli pro občany této země. Média vycházejí z pravidla, či spíše už zásady, která zde byla nastolena po sametové revoluci, a totiž, že svoboda slova je bez dalšího nadřazena nad všechny zákony, včetně ústavy České republiky. Tak by tomu snad mohlo být, pokud by skutečně pravda a láska zvítězila nad lží a nenávistí, což se ukázalo pouze jako naivně utopistická představa, nebo čestný opak se stal pravdou. Lež a pomluva se staly zcela běžnou součástí politické, ale i obchodní strategie, ale staly se i společenskou normou, neboť jejich šíření je zcela bez rizika a šiřitel nikdy nebude jakkoliv potrestán nebo postižen. Přestože náš trestní zákoník na skutkovou podstatu trestného činu pomluvy ve svých ustanoveních pamatuje, rozhodlo se státní zastupitelství a policie České republiky zcela svévolně a bez jakéhokoliv právního opodstatnění udělit těm, kteří vědomě, ba přímo úmyslně šíří pomluvy, doživotní imunitu. Tedy si naprosto protiústavně osobují pravomoci, které jim nepřísluší, a staví se tak na roveň zákonodárců, jimiž nejsou. A nejen to, tyto orgány zcela bezostyšně veškerá podání pro spáchání tohoto trestného činu odmítají řešit s tím, že s tímto trestným činem, přesněji s jeho zařazením do trestního zákoníku, výslovně nesouhlasí. Tudíž i když spáchán byl, odkazují poškozené na občanskoprávní řízení, kde se třeba z úst soudce Krajského soudu v Praze, doktora Cepla, dozvíte, že kdokoliv o komkoliv může říci nebo napsat, že je podvodník, gauner nebo zloděj a šíří to jakýmkoliv způsobem, nebo se jedná o vyslovení jeho osobního názoru a proti svobodě slova nelze zakročit. Protože s takovým prohlášením není spojen žádný postih ani žádná odpovědnost, agresivita médií a v podstatě jenom narůstá. Pokud si tedy spojíme výroky policie, s nimiž beze zbytku státní zastupitelství souhlasí, a výrok soudce doktora Cepla, musíme jen konstatovat, že je hrubým způsobem porušovaná listina základních práv a svobod a slovo demokracie je v naší zemi pouze štítkem pro takové jednání. Nemůžeme se potom divit, že naše republika je jednou z nejvíce žalovaných zemí v Evropské unii. Já sám osobně jsem byl jedním z odpůrců vstupu České republiky do Evropské unie. Považoval jsem vždy Evropu za zbabilou. Na druhou stranu jsem jí nikdy nepřál, aby získala členský stát v takovém rozkladu, v jakém se nachází Česká republika.
Stát, jehož veškerý chod je ovlivňován médií. Stát, v němž stávající politici s médií hrají hru na žít a nechat žít. Rozumějte, my vám nebudeme dělat potíže a vy nás nechte na pokoji, tedy potažmo potichu krást. Evidentně se jedná o politickou korupci. Pokud vrcholní politici strpí současný stav v oblasti médií, která se doslova utrhla ze řetězu a která de facto tuto zemi ovládají, očekávají za to jednoznačnou protislužbu. Nechte mé aktivity, a to jakéhokoliv druhu, na pokoji, já pak budu přehlížet to, že jsme vám protiprávně udělili imunitu, kterou v naší zemi nemá ani prezident republiky. To, že tento stav nakonec má za důsledek způsobený obrovský škod na straně občanů, kteří jsou šířením pomluv postižení a tudíž i přímý dopad na výběr daní, tedy hospodářský stav země, je zjevné. Případné mezinárodní arbitráže a soudy, kde jako příklad můžu uvést Diag Human nebo Helenu Vondráčkovou, snad ani nemusím zdůrazňovat. Tyto excesy státní moci nakonec zaplatíme všichni z vlastní kapsy, a to nezřídka včetně těch, kteří byli takovým jednáním poškozeni. Je zcela pochopitelné, že v zájmu udržení stavu vzájemnosti, jak jsem jej popsal před chvílí, média i tyto kauzy zkreslují, překrucují a dokonce poškozené odsuzují. Situace je však velmi vážná a ohrožení veřejných financí zcela reálné. A nic na tom nezmění ani mediální nepravdivá smršť, která celou věc bagatelizuje a snaží se vnutit veřejnosti takový názor, takového stavu, aby jej obrátila vůči konkrétním poškozením. A takových příkladů bych mohl uvádět spoustu. Nechci vás zde na vaší konferenci zatěžovat přílišnou podrobností a z toho vyplývající negací a hlavně vás tím zdržovat. Chtěl jsem svým vystoupením jen poukázat na to, že je pro náš národ životně důležitá a nutná radikální změna. Bývali jsme svébytným, samostatným a hrdým národem, který měl ve světě velmi dobrou reputaci. To vše jsme ztratili za posledních 20 let. Z vlastní zkušenosti musím říci, že třeba v USA se přihlásit k příslušnosti k České republice pro mě znamená vždy velké mínus. Naši obchodní partneři v této zemi postrádají právní jistoty a tudíž i důvěru ve stabilitu. Ovšem, jak z toho neutěšeného stavu ven, jsem přesvědčen, že prostřednictvím velkých a zavedených stran, jako je ČSSD a ODS, a jejich cestou to určitě nebude. Na druhou stranu jsme se mohli přesvědčit o tom, co umí nové menší strany typu VVček. Suverenita není neznámou stranou a chybilo vpravdě málo, aby mohla být součástí parlamentu, ale dát co změnit nebo se o to aspoň pokusit. Snažím se věřit, že k tomuto úspěchu jsme dopomohli i svou nezištnou pomocí společně s mojí ženou paní Helenou Vondráčkovou, která vaší straně i paní Janě Bobošíkové zcela důvěřuje a vkládá v ní své naděje na především zkulturnění a zmorálnění naší společnosti. Je nám oběma nesmírně líto dívat se na naprostý morální rozklad společnosti a na rozdíl od mnoha jiných nás to nenechává lhostejnými a nehodláme tomu bez dalšího jen přihlížet. Ne proto, že z toho budeme mít svůj osobní profit, protože pozice paní Heleny Vondráčko je na trhu i daná u svou kvalitou, ale proto, že v této zemi chceme i nadále žít a pracovat. Ale pracovat důstojně, ne pod vlivem lží a pomluv, které jsou důmyslně a otevřeně kryté státními orgány České republiky. Naše práce je pak deklasována, ničena a dehonestována, a to jen za účelem zisku bulvárních médií, který jde na náš úkor. Nepotřebujeme měnit žádné zákony. Jsem přesvědčen, že ty naše, které platí, jsou dostatečné. Je jen třeba zajistit jejich vykonatelnost a hlavně vymahatelnost. A v tom je ten problém. Položme si otázku, kdo dal státnímu zastupitelství a policii oprávnění rozhodovat o tom, pro koho a které zákony budou platit, když tato pravomoc je jasně daná ústavou, mocí zákonodárné a když znění zákonu je dané a odsouhlasené parlamentem, senátem a konečně signováno prezidentem České republiky. Pokud je znění zákona chybné či nevyhovující, jsou zde opět zákonodárné orgány, které mohou tyto zákony změnit. Ale rozhodně k tomu nejsou určena státní zastupitelství nebo dokonce policie a případně i jednotliví soudci, jimž taková pravomoc nepřísluší.
To, co jsem zde nastínil, je skutečný stav, o kterém jsem se osobně přesvědčil, a mohu jej kdykoliv dokladovat mnohými listinami, které mi zaslala policie i státní zastupitelství. Ve všech těchto listinách se mezi řádky dočtete. Nebudeme se trestným činem pomluvy zabývat, protože s ním nesouhlasíme. Obraťte se na civilní soud. Ovšem, pokud tak člověk učiní, zjistí, že vlastně nemá naprosto žádné právo na ochranu své cti a pověsti a soudy jen zatěžuje. To je reálný stav ochrany osobnosti v naší zemi, který se dotýká nejen takzvaně veřejně činných osobností a politiků, ale dnes už i běžných občanů. O tom, že je policie přímo propojená s médií, a to zejména bulvárními, není třeba také pochybovat. Stačí se jen podívat na bulvární televizi Prima a její krimi zprávy, a pak už se nestačíte divit, jak se tato televize dostala k záběrům z policejních zásahů, zcela evidentně pořízených policejními kamerami. Kamerami, které byly pořízeny z prostředků určených pro ministerstvo vnitra, tedy z peněz daňových poplatníků. Tyto záběry jsou dle mého názoru zcela protiprávně předávány soukromému subjektu, kterým televize Prima jistě je. Děje se tak za úplatu nebo dokonce za úplatek? A na základě jakého rozhodnutí nebo ustanovení zákona? Tímto se z policie České republiky stal sběratel příspěvku a spolutvůrce bulvárního pořadu soukromé bulvární televize. Můžeme potom očekávat, že policie bude hájit zájmy občanů a jejich práva proti bulvárním médiím? Tak to určitě nemůžeme. Výše jsem se také zmínil o tom, že si média osvojila takovou moc, že pokud se rozhodnou a vyhodnotí, že ta určitá politická strana nebo její představitel může být pro vytváření jejich zisku nebezpečný, tato strana, potažmo její představitel, naprosto z médií zmizí, nemá své cíle a program kde prezentovat a pro voliče de facto přestane existovat. Tento stav zcela eliminuje soutěž mezi politickými stranami. Zkuste si spočítat, kolik mediálního prostoru dostala strana Suverenita před posledními volbami a kolik dostaly jiné politické strany. Ten nepoměr je zcela jasný a jediný důvod k tomu je ten, že strana Suverenita z médií pravděpodobně neuzavřela tichou a potupnou dohodu a nezaručila jim do budoucnosti beztrestnost před zákonem. Vaše strana jistě média potřebuje, neměla by jinak kde svůj program prezentovat a získávat členy a voliče. Já ovšem věřím tomu, že se Suverenita pod vedením paní Jany Bobošíkové nikdy nesníží k mediální korupci a zachová si svou demokratickou a férovou tvář. Držím vám v tom v palce a pokud já i má žena budeme moci, jsme připraveni vždy vaši stranu podpořit. Děkuji.